Vítám vás u mého nového vlogu z Gruzie. Právě přílet v noci s 2hodinovým zpožděním, skoro 2,5 na letiště, ale naštěstí hned tady šlo vyměnit peníze za dobrý kurz. Jak eura, tak dolary. Dolary mají trochu lepší, ale tak co. Měl jsem eura samozřejmě. A teď čekám na batoh, protože jsem to pokazil. Tímhle strojem jsem jel za 10 korun 2,5 hodiny 70 kilometrů. Ty krásokrávy asi čekají na levnější benzín. To jsou ale prasata, ty prasata. V kravčích bobkách se válí. Tak tohle je ostrý. Když se chce člověk pomodlit, tak musí trochu žebříkovat. Tak tady s tím drakem jsem jel dost ostře. Tak tady člověka vyhodí takhle na dálnici a pak si zbytek asi dojde. Tu boudu pro toho hlídače by mohli udělat taky trochu hezčí, aby sem zapadala. Vrahu! Špíno! Tohle je to město prahistorické, které je více jak 3500 let starý. Za 15 lary tohle skalní město bylo dobrý, ale dát 15 za to, abych se podíval, jak vypadalo v 20. století to, co mají muži velký mezi nohama. No, nevím, no, to Stalin muzeum prostě nebylo za těch 15 nic moc. Se zdá, že se dočkám. Asi po 2 hodinách čekání mi asi přijíždí vlak. Jednou bych rád věděl, jak tady ty vlaky fungují. Přišel průvodčí, říkám mu anglicky, že chci zaplatit. No, tak se něco řekl teda, jejich řečí, zasmál se a odešel. Asi si udělám výlet k moři, protože ty vlaky tady jsou docela levný. Právě jsem přijel do Kazbegy, respektive pod Kazbek, ten se nachází tamhle. A tímhle směrem zítra půjdu. Konečně jsem se ubytoval, ale bylo to teda šílený. Měl jsem nejdřív Airbnb a přijdu tam, no a paní, že jim nejde voda a hádali se tam s nějakýma týpkama. Říkám, no co s tím budeme dělat? Tak mi teda nakonec dali hotovost zpátky, protože neměli heslo k Airbnb účtu. No, já jsem si pak zarezervoval jiný Airbnb a tam mi řekli, že nemají místo, ale bylo to hned potvrzený. No, takže teď nemám peníze, tak to zkouším nějak dolovat s Airbnb, ale nakonec jsem přes Booking vzal tady to. Je to o trochu dražší, ale aspoň bydlím.
z Kazbeky dole, teda ještě mi chybí sejít tady to údolí. A jinak tady na celý 9kilometrový trase jsem potkal jediný 3 lidi a byli to Češi. To nepřekvapí, Češi jsou totiž všude. Můj plán na to přejít to tady suchýma nohama se nepovedl. Dal jsem to jenom suchou nohou. Tahle je totálně mokrá. A ještě jsem tam musel šlápnout 2krát, abych se nerozsekal. Jo, nejvtipnější na tom je, že tamhle ta cesta nikam nevede. Takže jsem se musel vrátit. Už jsem se zul úplně a furt mám tu jednu nohu skoro suchou. Takhle přijdete do restaurace, objednáte si litr vína. Servíka říká, nechcete skleničku? Říkám, ne, fakt nedejte litr vína. No, pak to přinesla a říká, tohle je ten litr. A já, no, OK. Tady se kráva rozhodla, že tu zablokuje dopravu. A pak člověk zjistí, že autobusová zastávka je vlastně útulek pro krávy. To si takhle jdete po silnici na jednou 2 rubly. Ha, ten trip se začíná vyplácet. Není na to si krásně vychladit pivko pod vodopádem. Zpět v hlavním městě a zrovna to je náhoda u stánku s levným pivem. Tak tenhle kontrast je extrémní kostel a přeč takový zříceniny. Žusík z granátového jablka. Líbí se mi tady na té pevnosti, kde chodí de facto všude. A abyste mi věřili, tak tamhle jediný k těm zvonům se asi nedá jít jinak snad všude. A dokonce je tady i takový alternativní vstup, nebo výstup pro ty, co nechtějí platit. Ona je teda sice ta pevnost zdarma, ale tak víte jak. Tak jsem měl v plánu, že si tady dojdu pěkně na fotbal dneska a oni hrajou domácí zápas, ale hrajou ho v jiném městě. Nechápu proč. Dneska mě čeká přesun do Mestie ve velký parádě, akorát včera teda trochu problémy s bříškem. Tady si vytáhneme zavazadla. Nejlepší, kde bydlíš, tak tady je takový pěkný, wow, fajn penzion. No a moje, kde bydlím, je tady to.
Momentálně se nacházím v Užguli, krásné historické vesničce. Tak jsem jel z Mestie do Bečo asi 15 km tamhle maršrutkou. Říkám, kolik mám platit a týpek ukázal, ať jdu, ať to neřeším. Tak se mi podařilo stopnout lidi zase až skoro k vodopádu. Čeká mě jen pár kilometrů už teďka. Super. Je skoro 1 hodina a tady ledovec stají každou minutou. Ty tady krásně padají kameny. Tam je taky krásný vodopád a tady je oficiální cesta. No a já jsem si to vzal takhle někudy bokem a pak jsem tam šplhal, tam je taková áčková stěna, bych řekl. No, mohl jsem to vzít tady tudy lehkou cestou, nic, snad jindy. Až jsem se dostal jen díky tomu, že jsem na minulém treku potkal lidi, kteří mě až sem vyvezli. A tohle už známe, takže jenom další rutinní přelet do Kutaisi. Tak tohle je hodně na pána přílet na mezinárodní letiště. Zatím to velký letadlo, to je trochu menší, no. Zítra ráno vlakem k Černému moři za 18 korun, 150 km, prostě neber to. Sice to bude dlouhá cesta, ale u Černého moře, prostě tam, kde je dneska tolik ohňostrojů, to si člověk chce užít. Příjezd do Batumi, krása, není to nádhera, zase jednou moře. Zpět v Kutaisi, tohle byl teda hodně dlouhý den. A zakončíme to ostrým. Takový gulášek. Tak už jsem se dostal k letišti za 3 láry maršrutkou. No a teď už jen odletět zpátky do Čech. A tímto se loučím s Gruzií, byla to mega jízda, no a budu se těšit zase u jiného vlogu.